Pouště. Vyprahlé pustiny bez kapky vláhy pokrývají přes 10% povrchu zemské pevniny. Krása pouště na první pohled láká, ale vstoupíte-li do tohoto království věčného sucha, čeká vás boj s palčivou žízní a na slabé jedince i smrt. No co? Každá žízeň potřebuje důvod. Jen málo tvorů dokáže v této výhni nejen přežít, ale i prospívat. Jo, bracha, No? nemluvil jste někdy se správcovou? No. Bezva. Beduíni mu říkají Atahala, dar boží, snad pro jeho všestranné použití. Velbloud dvouhrbý dokáže vydržet bez napití až 2 měsíce. Neuvěřitelný. Jo, ani se s kým nepřiblížil? Co? Ne, ty jsi mi to zakázal. Bezva. Píšu teď žádost o nový boiler. Tak doufám, že už zapomněla, že jsi můj bratr. Jak známo, velbloud vyniká v plivání. Doplivne na velkou vzdálenost s překvapivou přesností. Takhle umět fusat. To bych správcovou včera z toho okna neminul. Pozoruhodné je, že neplive jen sliny, ale i natrávený obsah žaludku. Dostal jsem ji až z mezi patra. Čemuž se je velbloudáři snaží odnaučit dětí. Samozřejmě marně. Tati, tak já jdu. Hlavně prosím tě, nezapomeň vypnout kuře. Kde je? No až bude hotový. A jak to poznám? Ježíš, píchneš do něj vidličkou. A? Co a? Co bude, až do něj píchnu vidličkou? No, poznáš, že je hotový. A. Co? Nic. Funěls. Jen jsem si povzdechl. Je to zdravý, dělám to ráda a jde mi to. Ale jsi u toho skoro nahá. Při břišních tancích musí být vidět břicho, to je snad jasný, ne? Na to, aby se skroutila někde polonahá, na to jsi ještě mladá. Marcelce jsi říkal, že je na to moc stará. Takhle jsem to neřekl. Řekl si, že by ve svém věku měla dbát na důstojnost. Myslel jsem to dobře. Ivo, zkoušela jsem to, ale já ten diamant v pupiku prostě neudržím. Kde jsi vzala diamant? No, zkoušela jsem to nejdřív s kaštanem a potom s beruškou, nedrželo nic. Bajadéry tam mají ty diamanty přilepen. Fakt? To bych berušce nikdy neudělala. Děvčata, já tady nechci vypadat jako nějaký staromilec, ale je přece tolik pěkných českých národních tanců. Jako třeba? Jako třeba Česká beseda. Páni dámy, beseda začíná, páni dámy, beseda je. Kroj máme. Ty hlídej kuře. Můžeš! Super! Teplá teče! Jsi připojená na boiler v susednom baráku. Kondenznou růrou. A koupacovských. Dík. A nepoznají to tam. Doma alebo tu? Tu. Veď jsou to Poliši. Ty jsou blbší jako pacovsky. Tak fajn. Tomáš. Co může chtít? No. Píchneš do něj vidličkou. Abys věděl, jestli jde maso od kosti. Tak čau. V poho.
Čau, tati. Tak jak to šlo? Skvělý. Budem tancovat pro charitu. To jako před lidma? Tati. Vždyť jsi slíbila, že to nebudeš dělat na veřejnosti. Ne, říkala jsem, že do toho studia nikoho cizího nepustí. No, No a je to pravda. Třeba Lexovo tam teď vyhodili už 3krát i s foťákem. dobře udělali. Co to je za akci? Dobročinný večer na podporu žen z rozvojových zemí. Výtěžek půjde na kampaň Ukaž svou tvář, aby nemuseli nosit burku. Bude to v Hiltonu. A možná přijede i katarský velvyslanec. S ukazováním tváře problém nemám, ale to, že budeš před nějakým Arabem ukazovat ještě všechno ostatní, tak to se mi prostě nelíbí. Někdy si říkám, jestli nejsi Arab ty. Co? Co kuře? V pořádku, nechal jsem ho projít. Co? Dojít. Ivuško, děkuju. Nechci ho nechávat v kumbálu, Ozák mi to pořád otrhává. Asi si myslíš, že to jsou drobný na pivo. Dobrý den, Marcelko. Dobrý. Měla jsem od vás v mobilu 10 nepřijatých hovorů, stalo se něco? Co ne, v pořádku, všechno. Takže tu SMS-ku, jak se pozná, že jde maso od kosti, si smažu. Ivuško, řekla jsi tatínkovi tu velkou novinu? Jo. A připadá mu vystoupení na významné charitativní akci před společenskou smetánkou dost důstojné? Leda bychom tancovali v burkách. Tak Ivo, nedělej tady ze mě nějakého staromilce. No tak já letím. Už se nemůžu dočkat, až se osprchuju. Já taky. No moment, dneska jsem na řadě já. Jenomže já se teďka hodinu potila a ty si seděl u trouby a sledoval si kuře. Fuj, risotto. Kdyby táta nevoškubal všechno maso od kosti, mohl smít kuře. Jen jest. Risotto je dobré a úsporné jídlo. A navíc vydrží do zítra. Stejně se kvůli tebe musíme uskrovnit. Takže ty mi ho koupíš? Přidej. Co mu koupíš? Velblouda. Tati. Ne. Teď jsi to teď slíbil. Řekl jsem, že se koupí boiler, protože ho družstvo kvůli tobě nezaplatí. A to sprchování na střídačku je hrozný. Zamítli tu žádost? Ne, ale našel jsem mi zmačkanou popelnic. To vypadá zamítnutě. Nebudu žrát zrní kvůli něčemu, co nepoužívám. Ale prosím tě, včera si vyplincal všechnu teplou vodu. Já, no dovol. Šel si do koupelny a byla slyšet sprcha. To jsem dělal pusou. A přitom jsi ještě zvládnul zpívat kaťáky? Hele, já se tady nenechám urážet. Nejdřív se mi zamítne velbloud a potom mě obviní, že se meju. To nemůžeš chodit dveřma. Tudy to mám blíž. Hele, už mi teče teplá voda. A teče ti tu pivo? Ty máš teda náladu. Už toho mám dost. Nikdo mě neposlouchá. Rozhoduje se, jestli se koupí bicí nebo botník. Vyhraje botník. Konečně zlevněj pípy a co myslíš, že vyhraje? Koberec. A velblouda mi taky zatrhli. Na co by ti byl velbloud? Je ohromně všestranný. No krásný. Mluvíme o takovým tom dvouhrbým koňovi. No, tak je jednohrbej, tomu se říká romadur. Co by si s ním dělal? Čekal by na mě před hospodou a vozil by mě domů. A kdyby si na mě v noci počíhala správcová, flusnul by jí do ksichtu. Je fakt všestranný. Rozhodně víc než boiler. Jaký boiler? No ten, co se kupuje místo flusíka. Na co boiler? Ten váš je přece v poho, ne? Herko, co s tím pořád všichni máte, co pak já se meju? No ne, ty ne. Ty jsi přece drsný chlap. No proto. Já jen si o tom nevíš něco třeba z doslechu. Prej dělá hrozně málo teplý vody. Když si tuhle jeden můj kámoš u nás napouštěl vanu, bylo teplý tak málo, že mu lodičky drhly kýlem vodno. Kámoš je námořník. Jasně. Je brácha doma. Mně je to jedno. Hned jsem zpátky. Čau. Ahoj, co je? Nic, jdu jen okolo. Jdeš okolo? Vždyť je Hozák v hospodě. Jsem si řekla, že si dám bene. Dáš si kafe? Ne. Prej budeš kupovat boiler. No, musím, ten náš už stojí za pendrek. A jaký budeš brát? No, já jsem si říkal, že tenhle. Malej. Jak malej, že tady píšou, že je optimální pro 3člennou rodinu. To bys potřeboval 2krát větší. Jak to? Pro jistotu. Co kdyby třeba někdo přijel na návštěvu?
Ale k nám nikdo nejezdí. No ale stejně, oni v těch prospektech strašně lžou. Schválně ti píšou, aby si skoupil menší, než potřebuješ. Počkej, proč by to dělali? Teď menší je levnější. No právě. No tak snad bych čekal, že budou chtít, abych si koupil větší, protože je dražší, ne? Vidíš, jak jsi na to skočil? Koupíš malej, nestačí ti, a pak koupíš velkej. No. Chápeš to? Prodaj 2. Lumpy zlodějský. To jsem ráda, že jsi to pochopil. Takže velkej. Kdo ti to namontuje? To nevím, asi nějaká firma. Proč ne Horvy? No, já nevím. V boilerech si vyzná jako nikdo jiný. No to pochybuju, začalo to blbnout. Od té doby to zo přivedla, aby to pošteloval. Jasně říkal, že ten boiler už to má skoro za sebou. Vždyť tam kvůli tomu rozkopal celou koupelnu. Vsaď se, že bez té jeho speciální kondenzní trubky už by se ani nevoholil. No, já se asi povohlídnu po někom jiným. Řeknu Horvy, ať ti udělá cenu. Tak já letím. Počkej, vždyť jsi říkala, že si dáš Bene. Mně stačí málo. Vidím vás ve výloze, mambo, celou dobu. No a mám před sebou důležité vystoupení, takže každou volnou chvilku věnuji tréninku. Říkal jste co? Na pořádnou muziku byste to nezvládla. Vy umíte akorát tak syčet, vy chudáku. Kroutit břichem dokáže každej. Mejt vám, abych to radši neskoušela. Proč? Máte v krvi tolik alkoholu, že Bůh ví, co by se stalo, kdybyste tím pupkem zatřás. Mám jak z praku. Ozáku, Máš desítku? vypadá to tady snad jako školka? Dělej. Hele, na kolik může přijít takový velbloud? Já nevím. Horvát říkal, že za prase dostává od řezníka litr za metrák. Tak u velblouda to může být podobný. 1 desítka. Bezva. Moment. Funguje to! Budu chlastat desítku a brácho mi budeš furt účtovat 12. Ty chceš po mně, abych okrádala svého kamaráda? Šábnem se. Tak jo. Ano, tak. Já jsem se chtěl ještě zeptat, jestli na tenhle ten model jde přimontovat kondenzní trubka. No kondenzní trubka. No tak to snad musíte vědět víc, co to je, ne? Moment. Ivuško, běž otevřít, telefonuju. No, tak už jsem zase tady. Moment. Takhle běž otevřít? Co, když tam někdo bude? Bude, Marcela, přinese kostýmy. No a co, když tam bude někdo jiný? Tak co? Ještě moment. No tak tě uvidí. No, tak už jsem zase tady. Tak jak se domluvíme, na zítřek v 5? Dobře, budu se těšit. Tak jo, nashledanou. Kdo to je? Někdo jiný. Lexo! S tím šmírováním Ivy! Dobrý den, Marcelko. Důstojné odpoledne, Tomáši. Tak snad jsem se vám už omluvil, ne? Myslel jsem to dobře, není omluva. Ivuško, jdu z půjčovny. Děkuju. Moment. To je celý kostým? To jsou 2. Pro Ivu i pro Sašu.
Teď tohle to nemůže vůbec nic zakrýt. Ježíš, teď je to jako dvoudílný plavky. Ty máš dvoudílný plavky? Tati, prosím tě, můžeš mě přestat strapňovat před cizíma lidma? Děkuju. Tak já tě strapňuju? A nestrapňuj se, holčičko, náhodou sama, když se v tomhletom nic chceš kroutit před nějakýma arabskýma chlívákama? Tomáši, to už přeháníte. Katarský princ není žádný chlívák. Katarský princ? Ano, včera potvrdil účast. Bude to společenská událost roku. Pane bože. Měl byste na Ivu být pyšný. Pyšný? Až je v tomhletom někdo uvidí, tak ji rovnou odtáhne do harému. Tomáši, tohle je standardní kostým. Naposledy ho měla půjčení Livie Klausová a tu taky nikdo nikam neodtáh. Ivuška v tom bude velice půvabná. Jo, tak ať se mi v tom ukáže. No co je? Když to může vidět nějaký princ, proč by to nemohl vidět vlastní otec? Šup. Tomáši, uklidněte se. Katarský princ není žádný otrokář. Zoran říká, že laskavějšího člověka mezi obchodníky se zbraněmi nenajdete. Mám o ní strach. Vždyť ten Orient, to je úplně jiný svět. No ale mění se, modernizuje. Princova třetí manželka například má řidičský průkaz úplně legálně. Princ si zařídil výjimku ze zákona. No, Teda jsem si to představoval mnohem horší. Čau. Ty máš Miloše? No jo. Nějaký děti ho vytáhli ze suti, mysleli si, že je nemocný, tak ho odnesli vedle na veterinu. Chudáci. Ale co? Pár injekcí do břicha ještě nikoho nezabilo. Teda, jako za starých časů. Ty, já a Miloš. Poslyši. Tak ten Horvý ho fakt má? No jo. Na Horvyho je vždycky spoleh. Kdy přijde? Těžko říct. Volal, že je vyhodili z tramvaje, takže teď jede na něm. To je neuvěřitelný. Já budu mít flusíka. No, když vydržíš ještě měsíc na 10. Žádnej problém. Čau. Čau. Ahoj. Co blbneš? Nic, jenom jsem se protahoval. Dáš si něco? Máš už kafe? Jasně. Ale ty z toho nejsi nervózní? Z čeho? No, že se Saša bude kroutit před nějakým arabským šejkem. No jako pes. Co když není na zrsky? Kdo? Ten princ. Taková šance si už nemusí podruhé naskytnout. Tady píšou, že mu je 60 a že má 22 manželek. No teď říkám, že to nemá chybu. O holky je postaráno, pokecaj si a chlapi otravují jednou za 2 roky. Vždyť je to proti naší kultuře. Hele, píšou tam, kolik bere? Jo, ale je to ve velbloudech. Počkej, tady. Průměrný měsíční příjem 7 000 dromedárů. 7 000. Mě to nezajímá. Jak to? Pochopil jsem, že boiler je daleko lepší. I když se nemeju. Pacovský? Jo, to jste vy přes ty bojlery. Kdo přes bojlery? To, moment. Nakonec jsem si najel firmu. No, tak už jsem tady. Je, vy čekáte před barákem. Jak brzo, ne? No, tak já tam letím. Dík, bezva kafe. To je to vodou. Lexo, teď mě dobře poslouchej. No to mi neříkejte, že se neznáme. Mě někoho strašně připomínáte. To bych se teda divil. V tomhle baráku jsem ausgerechnet poprvé, jak říkáme my instalatéři. Jo. No, Lexo! Sakra! Ne? Ivo? Bohat má.
Ještě jednou se omlouvám za to, že vás zamkli ve sklepě. Jo, to je v pohodě. Ale teď ta vaše koupelna za to stála. Kondenzní trubka. To je dobrý. Jste na to fakt skočil, jo? Jo, umělec. Jakže se to jmenujete, jste říkal? Pacovský. Jo, Pacovský, jo, jasně, jasně. Já bych to nepoplet, až to budu říkat chlapům na dílně. Nebo mi to stejně neuvěří. To vám garantuju, naschle. Naschle. Tati, Ne, uvědomuješ si, jak dlouho jsme trénovali? Jednou mi poděkuješ. Arabský ženy kvůli tobě budou furt chodit v pytlích. Ty taky. Tati, Saša tam beze mě nepůjde a Marcelka sama stádou klise nevotancuje. Ale to zvládne. Marcelko? Iva, mohla byste prosím vás promluvit s otcem? Jo, nechce mě pustit na vystoupení. Jak ve sklepě? Kdo vás tam zavřel? Manžel? Aha, viděl vás nacvičovat v kostýmu. Tak naschle. Ivuško, no zaplať pán Bože, nejsi ve sklepě. Ten Marcelčin manžel musí mít snad arabské předky. No chová se k ní jako k otrokyni. Není sám. Cože? No, tady velký vezír mi taky dal za racha. Pacovský, dobrý den. No to nejde. Sama starokliseny neodtancuju. Vidíš? Moje dcera není žádná klisna. Pane Pacovský, vy to nechápete. Vystoupit před katarským princem, to je obrovská podsta. Pokud se to podaří, tak máme otevřenou cestu do všech arabských metropolí. Já celý život čekám na takovou příležitost. Ani na krok. Bohem, Kairo. Třeba byste to se Sašou zvládli. Kdo je Saša? Ta s kaštanem v pupíku. S Bohem, Kairo. nazdar. Ahoj. Čau. Je mi to moc líto, že se musíme rozejít takhle. 10. Ale je to moje poslední slovo. Kdo je to? Můj bratr. Kde se naučil bengalský styl? Co, Ozák? No hele, dělá 8. A ten akcent ramenem. Promiňte, tančil jste u Fatimy? Ne, u Simony. To musí být skvělá škola. Neměl byste 2 hodiny čas. Mohl byste se třeba seznámit s katarským princem. To je ten s těma velbloudama. Jo. A dokáže být neuvěřitelně velkorysý. Své 3 nejoblíbenější dromedáry prý ubytoval v prezidentském apartmá v Hiltonu. Ozák je chlap. Má skvělou postavu. Dík. No a až bude mít na sobě kostým, nikdo nic nepozná. A co ten knír? Viděl jste někdy princovu 3. manželku? Podle svědectví řidiče tramvaje číslo 15 končí stopy lamy odcizené z pražské zoo na zastávce Letenské náměstí. Já jsem si teda původně myslel, že je to jenom nějaký velký pes, ale neměl náhubek, tak musel zde soupravit. Nikam. Otevřu sám. Teda Simono, s tou kondenzní trubkou, s to fakt přehnala. Tak už se nečerti. My se taky musíme občas mejt. No tak. Řízky? Saša právě dosmažila. Hele, čerpem trochu teplý vody. Mě jde o princip. Super, takže ti nebude vadit, když se ošplíchnu? My jsme se s Horvátem strašně nadřeli. Tak ten ať mi taky nechodí na oči. Kvůli němu se mi teď smějou instalatéři v celé čtvrti. No to víš, Horvy. Ten byl vždycky veselá kopa. To je dobrý. Exotický maso. Mám ho ještě 50 kilo. Takže můžu? No jo. Tak šup a nevycmrdejte mi to všechno, jinak si vás podám. Dělej! Vodní bitva! Ano, paní správcová, spolehněte se. Ano, s mým bratrem už žádné problémy nebudou. Tak, ano, dohlédnu na něj.
Ne, s těmi a loteriemi je konec. Já vám rozumím, jistě. Co? No tak to nemohl být on. Aha, tak to byl asi on. Ne, samozřejmě, že nechci přijít o přístup do společných prostor. Ani o sklep. Ano, tak. Ne, paní správcová, jste hodná, já vím, že jste nám obrátila podmíněně, já si toho vážím. Paní správcová, já postavím bratra do latě. Ten bude poslouchat jako hodinky. Já v poslední době mám na něj velmi dobrý vliv. Ano, velmi dobrý vliv. Ano, samozřejmě, žádné dupání po schodech. Ano, žádné řvaní. Ano, no rozhodně žádné plývání. Žádné plývání, to vám můžu odpřisáhnout. Ano. Paní správcová, děkuji, nashledanou a myslím, že bude všechno v pořádku. Tohle to je malý Vašut a starý chce, abych z něho vychoval tvrďáka. Ale dobrý blizny. Kde je moje držková? Z cibulí! Chtěl bych být jako ty. To každý. Zahop to! Proč po mně házíte hady? Comeback. Příští středu na Nově.